Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Jus. Počkejte, počkejte, ještě vám takhle řeknu před začátkem videa. Budu sem tam někdy na webce mluvit, ale vy to neuslyšíte. Mám nový mikrofon a právě zjišťuji, že sem tam se mi dělá, jak to říct, no. Ne, že aktualizace, ale prostě mi vypadne, jo, jednoduše. Takže sem tam mluvím, ale zároveň nemluvím. Tak se toho neděste, že je nějaká chyba u vás, je to u mě. Bohužel teďka tyhle ty dva dny videa, ty dvě videa prostě budou divný a sem tam budu mluvit, sem tam ne, takže se toho neděste. Jinak si užijte další videjko, nebo tohle videjko, i to příští a snad vám to vadit nebude. Tak si to užijte. A dneska tady máme Escape Mare Fun Toys Shop. Venda mi to napsala, abych si to zapamatovala. A stejně úplně, jak to řekl, potichu, úplně, nejsem si jistá, co to bylo. No. To je takový to, když to čtete a nejste si jistý tou výslovností. Ale máme tady další story, teda escape, sorry. Tohle ten escape mi poslal jeden klučina a zároveň i Venda si ho teďka našel, takže jsem ráda, že jste se hezky trefili. A hlavně jsem to měla za úkol točit s webkou, protože se tam prej leknu. Oh. Takže mám webku, doufám, že kluk bude spokojený. A my se do toho jdem vrhnout, už teďka se mi to nelíbí. Já mám takový dojem, že tady ten týpek, tak evidentně bude ta hororová postava. Já si taky myslím, protože máme je tu takovej materku. Jedinej veliký. No, jednoduše, jsme asi jako taková ta ostraha v noci, aby se tam jako něco nestalo, že aby se tam někdo nevkrat. A kam máme jít? Tady jsem, drží dveří. Ok. Jistě otevřou hezky. Oh. Je tady ty hrozně tma, jasně, že máme si teda vzít tu flashlightu, už máme. Mhm, a já čekám, kdy tady jo začne něco vylejzat. My jsme zapli elektřinu. Ještě k tomu teďka ten kluk za náma, jak má ten divný ksicht, to je jako ještě víc top. Jinak, docela dost divný zvuk slyšel, Azo? Jo. Co mi moc jako nelíbí. A no, obecně to začalo hodně. Ten pan vtipný odešel. Jinak, kdybyste neviděli, tak tahle ta postavička je dost často daná v nějakých třeba filmech nebo seriálech, jako hororová, která někoho zabíjí. Vím, že v jednom seriálu, na který jsem se koukala, tak tam byla. To je taková ta břichomluvecká, že jakoby to. Jenže on fakt mluvil. A všichni si mysleli, že to ten týpek jako hraje, že mluví, ale on fakt mluvil, on byl fakt živej. Aha. A mysleli si, že on zabíjí, ale on nezabíjel. No jednoduše, on byl ten hodný, jo. Ale to už je vedlejší. Dobrá. Maky, tady půjdeš jako první, jo? Dobře. Kdyby náhodou... Okej. Okej. To je takový to, okej. Okej. V pohodě. Jo, tak okej. Zatím v pohodě. Dobrý, máme tady rury. Chci, aby Maky se prostě lekla. Já se chci taky leknout. Ale doufám, že se jenom leknu, ne? Že budu křičet jako většinou, že jo? Když tak, pokud se budu křičet, tak sorry. Předem takhle, sorry předem. Vůbec nevadí. Tady si myslím si, že něco přijde, jo? Prej vtipná hra číslo jedna. Dlouhá ulička. Jaj. Hele, počkej, já vidím i tvoje světlo, jo, takže to je taky docela dobrý. Tak kudy, doprava, doleva? Jdem doprava. OK. Jdeš první, jo? Jo, jdu první, dobrý, v pohodě, zavírám oči, tak víte, když už tušíte, že tam fakt něco... Za náma, jaha. Za náma! Přesně za já náma. Se nechci otáčet, já se nebudu otáčet. Otoč se, šupím si tou myší. No doháje, tak co to je jako za zombíka? Nevím, je to pěkně hnusný, ale doufám, že to je východ někde, prosím. Dělej! Já už ho tam, jo vidíte to, krása, On je nějaký rychlej, proč je nějaký rychlej? Mám tlačítko! Proč to tlačítko nefungovalo? Já nevím, měli jsme na to kliknout. Ne, doprava. Dobrý, počkej, v pohodě. Jsem tam. Oh. Vždyť jo, to muselo rozmačknout. Doufám. OK. Dobrý, dobře. Bylo to takový, jak to říct, ten týpek byl fakt hnusný, co si budem. Děsivý to až tak nebylo, kdyby to asi začalo dělat fakt jako takový ty hnusný zvuky, jakože jak nějaká, kdyby za váma šla nějaká mrtvola, jo, tak to je mnohem horší. Ale vážně tam byla sakra. Ale musí se nechat, že to bylo děsivý, jak to bylo jako rychlejší, než vy, že jste jako úplně jen tak vlastně utekli. No, rozumím. Tak pojď. Dobrý, tady. Už jsem si říkal. Ale myslím si, že to... Hele, tam je, a má velkou číslo, hlavu. Číslo dvě, hele, no.
To zvládneš, dobrý. Dobrý. Hele, funny game. Ne, red light, green light, o co? Jo. Musíš koukat na to, jak on kouká nebo ne. Ty vojo, jako fakt. No. Tak to tady budem dlouho. To teda budem. Green, jasně. Red. Myslíš se pro prdel zabít? Ne. Proč ne? A proč jo? Chci vidět, jestli fakt jako umřeš, nebo co bude dělat. Oh! Tak já to jdu zkusit. Tak to bylo hnusný, jsou se fakt lek. Slyšela jsi mě řvát? Já ne. Jo, takový to, takový to. To jsem slyšela, víc ne. Aha, tak on Discord to nesebral, no já jsem se fakt jako hodně leknul. Jaj, tak to je škoda, ty vogo. A naštěstí, teda ne, naštěstí, škoda, že Vende má zavřený dveře, takže jsem to fakt jako neslyšela. Jsi co? To by to znova zařvalo? Jo, já jsem tam vlezla totiž, když on byl otočený. Je takhle. Chápu. Šate, jste hrozný, to, kdo toho to vytváří v nějakým toy shopu, tohleto. Hej, jako ten týpek, pokud, jakože, jako ten týpek, co dělá tyhle ty escapy, tak jako libový, já radši počkám. Jo, no. Tak jako klobouk dolů, že se s tím fakt umí vyhrát. No, ne asi. Dobrý, máme to. Oh, ok, zase flashlight tu beru. Je, yeah, lasery. Dobrý. A mě... Celkem dost laserů tady je. A mě nechcípnout. Co? Nic jsem neříkal. Dobrý, já jsem teda u výtahu, tak počkáme na tebe. Ne! Jeď si. On odjel. To nevadí. On odjel počkej, bez nás. Ale to je možná špatný, co? Ne, vlastně se vrátí, já doufám. Jo, no doufají. A teďka už nikdy se nevrátil. Kuku, vrať to zpátky. Už to jede dolů? Ne. Ne. Sakra. A? Pojď. Jo, počkej, já to nevidím. Na co čumíš? A, sorry. Okej, okay. Jdem. Teďka Vendo máme takovou tu výtahovou, jak to říct, momentku, im tým čo? Jo, takže výtahová hudba. Jo, no, teď by. Tak radši jdem. Je, yeah, funny jinak, game číslo 3, no. Jo, jinak lidi, nikdy nic ve výtahu nedělejte, jsou tam kamery. Jo, jinak, looks like a survival game. Musíme přežít nějaký tyhle ty obří bloky, cože? Já teď máme čekat 27 sekund, když máme, si můžeme hrát, koukej. Jakože, hej, jo, čekáš. Už to vidím. Please wait. Prostě musíme čekat 20 sekund, tak si tady můžeme takhle obarvovat bloky. Jo. A tak teďka jsem dobrý. Koukala na color cube, ne color blocks, ne cube, ale jo. Block. To bychom možná mohli hrát. Celkem, jako jsem na to dostala chuť si to zahrát. Tak můžem. A tak jdem na to. 3, 2, 1. Otevři se. Tak ví to, když nevíš, co tě vlastně tam čeká. No právě. Jdeme to. Get to the safe place. Jo, na nějaký bezpečný místo, takže nahoru někam, ne? Nevím. Chovej se někam. Jak se mám schovat? Já nevím, prostě někam vylez nahoru. Jsem nahoře. Jo. Jsem za tebou, cože mají? Survive. Přežít. Vidíš to? 30 sekund tak musíš to, přežít. Tak to bych radši, no to jo, jenže on přímo jde za náma. Jo, přímo za mnou! Jo, odveď pozornost, Vendo. Paky! Jo, stačí když nejde po tobě. Nejde. Nebude potom Kulkovi. Jo. Je, chudák Patrik. Chudák Páťa. A jste, co je no. Tohleto sakra za další, jako v podstatě minihru pro ty strážní tady. To je dobrý. Jo. 3, 2, 1. A máme to? Yes. Jo, zmizel. A rychle utíkáme. Jo, už jsem tam. You survive. Mně se zavře dveře. Yes. Ne. Dobrý. Jo, už jsem se lekl. Dobrý. Máme skluzavku zase. Myslím si, že tady bychom asi po této skluzavce bychom byli extrémně mrtví. A už by jsme, no nebudu říkat, ale vypadali bychom jako mletý maso. Jo. OK, takže zase flashlighta. Já řekla bych, že tady opět za náma někdo půjde. Nebo aspoň to tak vypadá. Já už je tma. Takže najdi cestu, jo, správnou. Ty vogo. Já už je tady, už je tady, už je tady. Ty vogo. Já jsem, kudy mám jít. Jdu za tebou, taky nevím, kudy mám jít. Jo, mám to, našel jsem to. Huby, my jste tam tak toho... Ne, dobrý,
klučina zastihl taky, pecka. No a tak úplně náhodou. Kdyby tam byla asi jako strašidelná hudba, tak by to bylo lepší. Já to a kachnička je mnohem děsivější teda. Proč jde všude lába? A jo, hustý. Hele, počkej, tak... ne, vem mi za vozejk. Každý musí mít svůj. No, tak vezmi si a ty. A musíme někam jako asi vyjet. Asi? Keď? V pohodě? Tohle mi asi nepůjde. A ne! Co jsi říkala? Takový to rozejce, ale ne tolik. Je, to už bylo zase málo. Takže musíte na plnou a pak teda jako zabrzdit. Dobrá. Dobrý. Na to si narovnáme nohy. Jsem tu, už tady čekám. Dobrý, teďka tady máme frontu na ještěrky vlastně. Fronta na banány. Ne, fronta na ještěrky. Zní to divně, ale máme frontu na ještěrky. Dobře. Jedu. Okej. Okay. Pojď, přeskoč. Tak. No. Já jsem to už zjistil, ty nesmíš dávat tu klávesu dozadu, protože ono to prostě... Nemohl jsi mi to říct dřív? Ne. Prostě furt drž rovně, no. A pak jenom, když budeš chtít zastavit, tak to prostě pust. Dobře. Tak, vidíš? Dobrý. Takže ideál, v pohodě. Dobrý, jdem dál. Dobrý. Dobrý. Tak, tudy. A to je taky zajímavá, jako v podstatě minihra, když si to tak vlastně vezmeš. Vlastně ty to ovládáš myší. Jo? Pravda. To je jaký nejjednodušší. Vlastně jakoby doprava doleva vůbec nepoužíváš. No. To je jako hustá minihra tohle. Závody s ještěrkou. Jo, přesně tak. Ty vogo. Mani, kdybyste tam měli noční, tak si myslím si, že jsme tam všichni úplně jenom tady. Nikde jinde, protože ty ostatní hry byly fakt... Děsivý. Tyhle ty jsou... Dobrý. Já už jsem se teďko říkala, protože já už jsem na konci, tak ví to, můžu z toho vyskočit, anebo prostě jako se to despavne, ono se to despavnulo. Jo, dobrý. Moje, kde je moje ještěrka? Takový to, co si myslíte, že v životě neřeknete, kde je moje ještěrka? Jo, no. Hele, čtvrtá hra. Máme jít teda dovnitř. Tady máme něco jako Mario, bych řekla. To je hustý. Doslova, Mario. Tak to je cool. Jako sorry. Já on nezadává. Vidíš to? Ježiš, no tak to je hnus. To jak to je. Ale ty tak hustý, jakože toho to vůbec jako napadne, víš. Jako toho tvůrce, takováhle to je pravda. Blbůstka. Oproti tomu, jaký byly ty hororové hry minulé, které byly v podstatě na jedno a to samý brdo, tak toho to je úplně co jinýho, že jo? Jo, ne. Maki! Já jsem tam dvakrát skočila a dala space. Tak, jdem ještě jednou. To mě bavilo. Trošku mi to připomíná texturou Flappy Birds. Jo, ale je to starý. To já nevím, jak vypadá teďka to nový, ale to starý, jakoby ten originál. Tak to. Chápu. Jinak to mi tak připomíná, tím pádem, když se tohoto baví, tak to samozřejmě můžeme dát i Maria, ne? Si zahrát spolu. Ne. A proč ne? Zajímavé to vypadá, když tě sežerem. Aspoň to uvidím, protože já jsem to neviděl. Doskákala jsem to a pak jsem spadla do roury. A tady se zjevně budeme muset dostat sem nahoru do šachty. Ano. Jestli to vidím dobře. Takže jdeme vzhůru do šachty. A opět tady máme trup. Nepadej hlavně, prosím. A opět tady máme ventilačku. Ano, ventilačku. Ne. Co jsi říkala? Hlavně nepadej. Ježiš, já to musím skákat kompletně si od začátku. Víš, co bych nechtěla skákat to celý od začátku? Co jsi říkala? Dobrý, tady počkám. Tady čekáme na Vendu. Masový hrob v ve splaškách. Aha, já myslel, že jsi spadla, víš totiž. Ou. Oh. Ne. Takže nedotkni se zle... Slyšela jsi mě? Já trošku. Tak to je mega hnus tohleto. Tak jdem pomalu, já si dám blíž kameru. Jsem se fakt lekl tečko jak sviň. To jsou jakoby nedokonalý ty hračky, ne? Jo, nic takový, taky ty, co byly jakoby vyřazený. Porouchaný, no. Ježiš, funny game číslo 5, jak to ještě bude dlouhý? Nevím, ale já jsem to neprošla. Už to mám.
Běžím. Jaká, že to je hra? Číslo 5 a jaká? Nevím, Falling Platform, prej. Asi budou padat, budeme muset jakoby Je, před. tak jdem, pojď 10, 9, 8, jo, no vypadá to, že asi jo, no. Dobrý. Já nevím taky to, jestli se ti ukáže nějaká Kte určitá která, barva. která vypadá, co nespadne? Nevím, možná modrá. Jo, ale takhle to vidíš, ono to pomalu jistě všechno padá pryč. Ne. Dobrý. Takže teďka No. jenom být bystrej a čumět na to, jestli se tvoje platforma rozsvítí na červeno. No jasně, no. To je takový docela teda jako na prd tohle. Stále čekám. Je. Si vím, jak tohle to muselo být strašně těžký taky udělat, jako No to jo. určitě. Počkat, my jsme teďka v háji. No, no. Dobrý, Ty jdeme, 10 vogo. sekund. Exit, ok. A máme tady vláček. Neříkej mi, že tohoto je vláček, který nás odveze do bezpečí. Tady Já sednout. nevím. Moc si vážně ten týpek sednul do toho. Do lokomotivy, Jo, jo. a jede. Tlustý. A zrovna odjíždíme. Pecička, pecička. To je cool. Asi jsme na konci. Kam to No, jedem? nevím, podívej se prosím tě ven, to vypadá velmi divně tohoto, kam jedem. No to nevím, co je a spekulovat nad tím taky nebudu. Ježišmarja. Nebo to, jako je možné, že tam bude konec, jo, těžko říct, ale ten vlak se trošku začíná bugovat. Oh, co to je? Maki? Ryb náš vlak. Dobrý, ale žijem. Dobře, To finální byl hra. vláček Toma, To nebyl jak se to Tomáš, ne? jmenovalo? Jo, vypadá to tak. A jo, ta mašinka Tomáš. Mašinka Tomáš, teďka vůbec nevěděla, jak se to jmenuje. Prý. Dávaj to vůbec ještě. Jo, dávaj. Ne. Co ti to připomíná, Maki? Judy. Jdem na Judy, něj. ano. On, my jsme to, my jsme, máme raketomet. Musíme po něm střílet. Jo a pozor, nespíš jít do toho fialového, to ti dává damage. To jsme mohli říct Já jsem dřív, to jako. zjistil až teď. Dobře, takže do těch nohou, jo. Musíš jít furt, jo, stále po mně zmetku. Já jsem strašně daleko, takže to tam ani nějakou pomalu nedoletí, jo? Jak on je rychlej, takže já musím jít blíž. Chápu. Dobrý, už A střílím. Jo, jedna jedna. noha. Je dobrý, že vlastně si můžete jako respawnout kolikrát chcete teda, pokud to tak vypadá. Asi jo, ale. Proč musí jít furt za mnou? Protože jsem přišel Hele, já aspoň seš první? taková dobrá návnada seš. No to je super, druhá Hele, noha. druhá. Jde po mně. Jo, já jdu za tebou. Ti pomoct. Ale jde Dobrý, po už nejde. mně. Dobrý. Hele, už A třetí poslední. noha. Jo, on teďko podle mě bude hrozně pomalej. Dobrý. Pěkně se rozpát. Dáme si Wow. suvenýr nohu domů. Jsi blbá. A exit tu máme, tak dobrý. Tak co bude dál? No, A to je konec. dobrý escape. Oh. Zvládli jsme to. Hej, tak Pěkně. ten byl hodně dobrý. Mám ještě raketomet. Mega, mega, mega dobrý. Ok. Byl pěkný. Přežili jsme. A jedem. Myslím si, že jsem se tolik nelekla. Venda se lekla asi víc. Jo, asi jo, no. Konečně. Konečně, teďka jsme si to vystřídali. No ale doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak si to zahrajte. A my se vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.